Jdu nakoupit, pak si vykouřit a sebíhat ti to. To je zajímavý order věcí, které chceš udělat. Nicméně, ale já ti v tom nebudu bránit. Kdokoliv má jakýkoliv touhy během tohohle z toho streamu, je to čistě na vás. Chápu, že si někteří z vás nemohou pomoci, když se koukají na tak krásný gameplay. Vezmeme si tyhle ty runy, by the way. OK, tohle je dobrý. To pro mě dopadlo docela dost dobře. Pokud na téhle lince mám já stejný život jak on, tak jsem na tom mnohem líp. Že já ho můžu kdykoliv barsnout. Teďko, když dostanu Ečko a konektnu ho na ní, tak je dead. Nemá bariéru, ne. OK. Ten týpek se trošku moc cítil, co to bylo, sakra? Joudo, navíc se to pušuje do mě, ale já chci jednoho creepa, kámo. Jednoho creepa potřebu. Yes! Worf. Dobrý. Jdeš vařit? A co jdeš vařit? Ty vole, jako vím, že jsi někde okolo Pardubic, tak doufám, že je to perník. Co dělá tak Inred? Zajímavý plán. Kámo. Pohodě. Čekej. Oh my god, unlucky. Jsem mrtvej. Má to nebo ani ultit. To unlucky. Já nechápu, že s ní šla ta Luxka. To mi docela zavařilo moje plány. Mramorový guláš. Bratu, ale co je mramorový guláš, kámo, to jsi mi to teda popsal. Tak když ti řekl, já dneska k snídaní jsem měl křídový file. Kámo, prosím tě. Tak jo, no. To je unlucky, to je unlucky, kámo. Jak to vydrží to účko? Kinred mě trošku miluje. Mě to ještě nevzali? Kam jak dlouho jim trvá ten drak? Jsem Tryndamere. Kam ty mě miluješ, bro. A někdy, když ji miluješ, tak není co řešit. To je dobrý fight. Měl jsem ultnout. Ono double? Už jsem tam jako byl hrozně se špatným nákupem. Dobrý, musím to trošku sklidnit, moc umírám. Umřel jsem třikrát během třeba 3 minut, to je hodně, hodně na prd. Kazik zde dolů, ale jeho vrchní jungle je nesfarmá. Teoreticky tam mohla být Kindred. Kam na midu jsou prostě všichni. Jde. Za prvý, jak o mě věděl za tou zdí, to je moje první otázka. Za druhý, proč jsou tu ve třech, vole, a my jsme nezvládli pushnout bot? Můžete to pushnout aspoň? A Kindred samozřejmě označí mě, abych vůbec nemohl hrát. Nazdar. To je Kindred nade mnou. Zabiju jí? Podle... No. Oh my god. Nemá cenu. Můžu jí trochu poškádlit. Já přece nás neuskáče jednak, ale... Chvíli jsem se už bál! Ale dobrý. Borec si mě zamiloval s tou Kindred. Jako předpokládám, že když se teď dojdu podívat do schránky, tak tam určitě budou minimálně 2 dopisy od ní.
A na jednom z nich podle mě bude jeho sperma. Tady Varda není. Když vyhodí spell, jede. Ne takhle. Good. Tak mu vyčasovat. Pojďka. OK, ale příště, až se znovu pokusím piknout Akali do Kalisty, tak mě prosím, někdo dejte facku zleva, na, zprava, a pak mě ještě polijte horkým voskem. To je full AP, cápek. Půjde sem? Asi nemyslím, no, pojď spíš doleva podle toho momentu. Čau. Fuck me! Ale to je na něm, bohužel, jakoby. Come on, ne. Tohle je troll. Strašný troll. Já s tím nemůžu ani nic dělat. Dobrý, tohle můžu. Když si tak Kalista taky killnu. Musíš milovat takovýhle hráče. Já si to myslu. Jsem dog shit! Okay, Kazik zdržuje, to je dobrý, a teďkon jsme si tím za jeho život můžu vyměnit tuhle vejvku. Big. Big. To udefujete, jste 2 na to, 3, úplná pohodička. Kindred? Big. Týpek to hraje podle mě poprvý, a nebo poprvý hraje proti Akali. Protože tohle je fakt vtipný, co ten týpek dělá. To je hrozný vocas. Co Akalista, je taky hloupá. Čau. Jseš dead? Big! Myslím, že Kindred to neubrání. To je mohl být end. Tyko, nenechte jí to defo... Nenechte jí to defovat! Čau! Taky chci taký chill spouhráči, kámo, tohle teda nebyli chill spouhráči. O čem to mluvíš, Vejny? Díval jsi vůbec na ten stejný zápas jako já, kámo? Počkej. Tyhle spoluhráči byli chill. 4-4-8 topař, který nevěděl, kde má být.